Dobrý den, přátelé. Já vás vítám u dalšího videa na kanále Filmový turista, kde se věnuji zajímavým filmovým lokacím z našich oblíbených filmů. Tentokrát to bude film, o který jste si hodně psali a vždy jste dodávali, že je to film z zimního období, tak by bylo fajn se mu v té zimě pověnovat. Je to pravda, podívejte se tady kolem mě, opravdu napadl sníh a to i tady v Praze. Tento film byl natočen v roce 1977 a myslím si, že když řeknu, že ústřední roli tam hraje oblíbený Tomáš Holý, tak už to asi všem musí dojít. Je to samozřejmě film, jak vytrhnout velrybě stoličku od režisérky Marie Poledňákové. Protože velrybě musíš dát dynamit. Kam by přece šel k zubaři? 3, 2, 1. Přátelé, mám velikou radost, že se opět shledáváme u dalšího videa a pokud se vám moje tvorba líbí, tak nezapomeňte dát tady dole pod videem odběr. To mě opravdu velice podpoří a stejně tak palec nahoru tomuto videu a nebo i dalším videím, které máte rádi. Teď už žádné zdržování a pojďme se věnovat tomuto filmu. Film Jak vytrhnout velrybě stoličku z roku 1977 patří opravdu mezi nejoblíbenější české filmy. A sami jste mi v období Vánoc psali, že by bylo skvělé, kdybych se tomuto filmu pověnoval, takže jsem vás v tomto vyslyšel a právě teď je ten vhodný čas, kdy se podíváme na některá filmová místa. Vašku, proč má ta velryba zavázanou hlavu? Režisérkou tohoto filmu byla Marie Poledňáková, která patří k těm nejvýznamnějším režisérům české kinematografie, to si myslím, že úplně bez pochyby, a ve filmu exceloval v dětské roli Tomáš Holý. Ten v tom filmu díky své roli a měl opravdu zásadní postavení, k tomu se ještě dostanu, ale zmiňme třeba ještě herce, podívám se do své nápovědy, a Františka Němce samozřejmě, působil zde i Vlastimil Harapes, Petr Kostka, Jana Prajzová a objevila se zde na krátkou dobu třeba také Stella Zázvorková. O tom, že se jedná skutečně o povedený a velice oblíbený film, také svědčí to, že se film vysílal již ve více než 36 zemích světa, což mi přijde opravdu neuvěřitelné. A zároveň také se film umístil na 7. místě v soutěži nebo v anketě popularity, která se jmenovala Komedie století. Možná si na tuto anketu pamatujete, je tomu sice už pár let, kdy se samozřejmě tahleta anketa dělala nebo probíhala. Já se to tak nějak letmo pamatuju a pokud se nepletu, tak na prvním místě skončila komedie S tebou mě baví svět. Když jsem si pro vás zjišťoval informace k tomuto filmu, tak jsem zjistil, že původně Tomáš Holý v tomto filmu vůbec neměl působit. Dostal se tam údajně tak nějak náhodou. Každopádně ta jeho role, myslím si, to působení v tom filmu je natolik důležité, že režisérka původně plánovala tento film jako drama. Jako drama o tom lidském osudu, o tom, jak to má malý kluk bez táty těžké. Jenomže Tomáš Holý si získal nejenom herce, ale i režisérku a prý ten vliv byl natolik velký, že se vlastně i změnil žánr tohoto filmu, kde se vlastně prolíná to drama s komedií. A teď se pojďme věnovat trošku těm filmovým lokalitám, kde se film natáčel. Film se natáčel samozřejmě v Praze, právě v tomto videu se budeme věnovat těm pražským lokacím. Připravil jsem si pro vás některá místa, která doufám, že budou nám dobře známá a porovnáme si to samozřejmě s filmem. Ale také se natáčel film ve Špindlerově mlýně, což je logické, že to muselo být někde na horách, protože těch horských scén je tam a dostatečné množství. A také na vlakovém nádraží v Rokytnici nad Jizerou a poslední místo jsem si tady poznamenal, tak bylo u obce, podívám se, Dolní Dušice. Doufám, že se v budoucnu na ta další místa mimo Prahu taky podíváme, protože chtěl bych se podívat právě do Špindlerova mlýna. Ten seznam těch filmových míst a lokací, kolik filmů se tam vlastně natáčelo, kolik těch míst, která bych chtěl navštívit, se už docela nějakým způsobem prohlubuje. Takže v budoucnu se určitě tomuto filmu ještě vrátíme. Přátelé, a my se podíváme na první filmovou lokalitu, na první lokaci, a to je ulice Ankarská tady v Praze na Břevnově. Ta ulice vede přímo tady za mnou, tady jak jezdíte auta, a když se podíváte zase tímto směrem, tady za mnou, tak to jsou budovy kolejí Hvězda.
Právě tady v této ulici by se mělo natáčet řada těch scén, které známe. Já se je pro vás pokusím najít a zkusíme se to zase srovnat s filmem tak, jak jsme zvyklí. Přátelé, úplně první místo, které se snažím tady najít, tak měl být přechod, který se nachází asi v 18. minutě a 5. vteřině. Přechod pro chodce a ten se mi úplně nepodařilo najít. Nebo spíš pochybuju nad tím, jestli je to ten správný přechod, který tady vidím. Když se podívám tady na tu ulici Ankarskou, tak tady za mnou v dálce je přechod pro chodce. Ten přechod se nachází vlastně v té ulici, pokud bychom se dívali tím správným směrem jako ve filmu, tak v té ulici, kdy ještě ta ulice se svažuje dolů a je v tom záběru, pokud bych tenhle ten přechod tedy zabral, tak by byl vidět vlastně takový dolík a teprve by se ta ulice zvedala nahoru. Kdežto v tom filmu, tu scénu vám tam teďko dám, tak se rovnou ta ulice svažuje vlastně nahoru, stoupá a je tam vidět ten panelák, ten panelový dům, který možná vidíte takhle za mnou. Mám takový pocit, že ten přechod se tedy musel přesunout. Zkusím si pro vás asi přibližně najít tu lokalitu, kde já se domnívám, že mohl být. Tady můžete totiž vidět, že za mnou je totiž i nějaká benzínová pumpa a čerpací stanice, takže je možné, že od toho roku 1977 se tady to místo proměnilo. Zkusím tedy přibližně najít ten záběr, kde se domnívám, že se to natáčelo. Přátelé, někde tady si já myslím, nebo se domnívám, že mohl být ten původní přechod pro chodce tady v těchto místech. No je tady vlastně vidět takový pozůstatek, nebo možná zkrátka, kudy lidé v současné době chodí. Na mě to působí tak, že ten přechod pro chodce musel být někde tady v tomto místě. Pokud si to srovnáme s filmem, tak si myslím, že by to mohlo celkem odpovídat. Pokud k tomu máte tedy nějaké bližší informace, budu rád, když napíšete komentář a doplníte, jestli vlastně ten přechod se zrušil, změnil, nebo jestli to je to správné místo. My budeme pokračovat dál. Další záběr, který jsem pro vás našel, a v tom filmu je to opravdu jenom kratoučký záběr, tak je to z první minuty a 38. vteřiny, kdy Vašek se svým spolužákem nasedl do nákladňáku a projížděli tady tou Ankarskou ulicí. Je to přímo za mnou, tady v té zatáčce si srovnáme ten záběr, tam je vidět tato zatáčka a bytovky na pravé straně. Určitě si všimněte toho, jak ty stromy povyrostly, jak ta vegetace dělá opravdu hodně a na základě této hlavní změny si myslím, že to místo není tak dobře rozpoznatelné, jako bylo z toho filmu. Přesto, pokud se na to zaměříte, tak poznáte ty bytovky na pravé straně a poznáte tu zatáčku, tak se na to pojďme podívat. To místo se nachází tady, přesně v té zatáčce a on je tady přechod pro chodce, takže se nemoc dobře zabírá a jelikož tady provoz, nechci úplně vstupovat do vozovky, ale přibližně nějak tady nějak takto by se to dalo srovnat s tím záběrem, co známe z filmu. Přátelé, další důležitá lokalita tady z té Ankarské ulice a to je samotná škola a i to místo, kde vlastně čekal táta jako František Němec na Vaška Tomáše Holého. To místo si myslím, že se možná trochu změnilo, než bylo v tom filmu a to s ohledem, když se tady na to dívám, možná uspořádání těch chodníků tady, ale když se podíváte za mnou, tak tady je ta samotná škola a tady, když se otočím, tak někde tady v těchto místech mohl na něj čekat František Němec a tady vlastně i Vašek se projížděl na tom kole. Myslím si, že to bylo přesně tady, doufám, že ukazuju správně. Jo, tady přesně takhle na tom chodníku. Ukážu vám zase záběry, jak to tu vypadá v současné době. I beze mě, aby jsme to mohli srovnat s tím filmem, to je úplně jasné. Ale když se tady takhle dívám na první pohled, tak opravdu zásadní změnou je tady ta vegetace. Což je úplně jasný, protože od toho roku 1977 přece jenom uběhlo spoustu let. A samozřejmě změnou tady prošly i ty bytovky,
které vypadají docela dobře. Myslím si, že to nemusí být na bydlení vůbec špatný místo, krom té frekventované ulice a i ta škola. Ta škola taky prošla modernizací, ale pořád jsou tam vidět takové ty zásadní prvky jako ve filmu. Tak se na to pojďme podívat trošku blíž. Ve filmu je to přibližně čas 1:07:30 a myslím si, že tady v těchto místech, tady odsud přijížděl Vašek na tom kole, to si srovnáme s filmem. Podívejte se na to, jak to tady vypadá, hlavně na ty stromy a ty stromy si myslím, že utváří teď úplně jinou atmosféru toho místa, než je tomu v tom filmu. Přátelé, ještě se takhle otočím, abyste viděli, že je to vlastně všechno docela blízko na jednom místě. Tady se nachází hned ta škola a tady si myslím, že tímto směrem byly také nějaké další záběry. Ta Ankarská ulice, ta je vlastně tady, jak jezdí ta auta. A mám takový pocit, že, jak jsem říkal už předtím, že ten samotný přechod pro ty chodce možná mohl být tady v těchto místech dřív, takže ta ulice se dočkala nějakých změn, není to úplně stejné, ale myslím si, že takové ty základní prvky, kterých se můžeme chytnout z toho filmu, tady najdeme. Především třeba v dálce je to ten vysoký panelový dům a tady jsou samozřejmě vidět ty bytovky. Značné změny samozřejmě dostále třeba i ten mobiliář, hlavně to osvětlení. Pojďme se nyní trošku pověnovat té základní škole. Nyní je to fakultní základní škola. Můžete ji vidět přímo za mnou. Tady je ten hlavní vchod. Já si myslím, že hned na začátku filmu, proložíme si to samozřejmě zase záběrem, se mohla ta scéna natáčet přibližně v tomto úhlu. Díval jsem se na tu školu, snažil jsem se to porovnat s tím filmem. Zase úplně takové změny tam nejsou, protože třeba ta okna nebo samozřejmě to rozložení té budovy se nějak za ty roky měnit nemůže, nebo v tomto případě se neměnilo. Přesto ta škola dostala nějakých změn, co se týče zateplení, výměny oken, což je fajn. A bylo by asi smutné, kdyby se to za ty roky nezměnilo a ta škola byla v tom původním stavu. My se podíváme samozřejmě zase na ty další záběry, porovnáme to s filmem a v tomto případě můžu říct, že to místo je dost podobné tomu, jak ho známe z filmu, až na tu vegetaci, kterou jsem už zmiňoval. První záběr mohl vypadat nějak přibližně takto, ale samozřejmě musíme brát v potaz to, že je tady vidět velká změna, co se týče těch stromů, té vegetace, takže nemůžu to zabrat tak, jak já bych si úplně představoval, ale přibližně nějak takto máme zabraný ten vchod, ze kterého vybíhají děti v první minutě a 11. vteřině filmu. Další záběr ve filmu si myslím, že mohl být přibližně z tohoto úhlu, kde je vidět, jak děti běží ze školy, zároveň tam jedno děcko upadne a kamera nás vlastně přesouvá nějak tímto směrem takto k tomu přechodu nebo k tomu místu spíš, kde čekal ten nákladní vůz, kam běžel Vašek se svým spolužákem. Já zároveň, přátelé, ještě když udělám jednou v rychlosti takhle ten záběr od té školy, v tom filmu to máme přesně takhle, přesně nějak takto se přesuneme a přesouváme se sem na to místo, kde stojí ta liaska s tím mlékem a běží tam Vašek s tím svým spolužákem. Tak jsem si zároveň tímto odpověděl na tu otázku, kde se nacházel ten původní přechod pro chodce, protože je to z těch záběrů zřejmé a jasné a bylo to někde v těchto místech, jak jsem si původně myslel. No je totiž tady vidět, že je tady zkratka, nevím, jestli pod tím sněhem není chodník a že si lidé tu cestu sem takhle zkracují. Takže už víme, že v současné době tady ten přechod pro chodce není a je to nějaká ta zásadní změna, která se třeba v té Ankarské ulici udála. Tak co, fešáci, nechcete se svést? Jo? Přátelé, já jsem se snažil vystihnout tu dobu, kdy bude alespoň trošku sněhu s ohledem na ty zimní záběry z úvodu toho filmu, za což jsem rád, že se povedlo a myslím si, že za to určitě stojí si počkat. Takže doufám, že se vám to bude líbit, že z toho budete mít podobnou radost, jako z toho mám radost já, i když toho sněhu samozřejmě není tolik, jako je ve filmu. A pokud bych zhodnotil tuhletu lokalitu, celkově tuhle Ankarskou ulici, tak si myslím, že za návštěvu docela stojí, protože samotného mě překvapilo, když jsem si zjišťoval informace o tom filmu, kolik se tady toho natáčelo. Je to logický, protože pokud filmaři přece jenom kor v té době ještě tu techniku nějakým způsobem sem přesunuli i ten personál, tak proč toho nenatočit co nejvíce. Ale nevěděl jsem, že se to všechno
všechno natáčelo, nebo všechno, řada těch scén, takhle v podstatě pár desítek metrů od sebe. Já zkusím ještě nějaké záběry dohledat a pokud ty záběry za to budou stát, tak je ve videu uvidíte. Někde tady v těch místech si myslím, že mohla stát ta liaska s tím mlékem a v tom pozadí byly vidět právě ty budovy kolejí. Takže přesně tady v těchto místech si myslím, že byl ten přechod pro chodce, který známe z filmu. Já jsem se toto ještě kolem dokola prošel a musím říct, přátelé, že tohleto místo má pro mě takovou až nostalgickou atmosféru, přestože samozřejmě, jak jsem říkal, všimli jsme si řady změn, a tak to tu trošku vypadá jinak, ale to vůbec nevadí. A i s tou zimní atmosférou, a pokud si pustíte k tomu ten film nebo nějaké ty záběry, případně tu hudbu, tak úplný sentiment z toho sála. Já se budu každopádně přesunovat dál, mám pro vás připravená další místa z tohoto filmu, na která se chci podívat. Tak žádné zdržování a rovnou se přesuneme na další lokality. Přátelé, já jsem se přesunul o pár kilometrů dál z Břevnova. Jsem v podstatě u Pražského hradu a to do ulice, která se jmenuje Mariánské hradby. Tahle ta ulice sice ve filmu nehraje kdo ví jak velkou roli, ale objeví se v první hodině, 8. minutě a asi 30. vteřině. Právě touto ulicí projíždí Vlastimil Hrapes a Jana Prejsová automobilem. A u toho hraje taková ta dramatická hudba, to si samozřejmě do videa přidáme. Není to sice kdo ví jak důležité místo z tohoto filmu, ale já jsem si říkal, proč ne, proč se tady nezastavit a nesrovnat to s tím, jak to po tolika letech vypadá. Pro ty, kteří nejsou z Prahy, tak jenom aby měli představu, kde se tato ulice nachází, tak pokud budete cestovat tramvají na Pražský hrad, tak pravděpodobně touto ulicí pojedete, protože touto ulicí tady za mnou můžete vidět, tak vede tramvajová trať a pokračuje ta ulice tady nahoru k Pražskému hradu, nebo se také můžete pohodlně dostat pomocí tramvaje třeba na Brusnici a na Nový svět, což si myslím, že je jedno z nejkouzelnějších míst ve Staré Praze. Přátelé, a možná tady někde za mnou právě v těchto místech filmaři natočili ten průjezd toho automobilu a myslím si, že by to mohlo být to správné místo, i když vidím tady některé změny, tak se na to pojďme podívat a srovnat to s filmem. Vím, že to asi neuvidíte úplně nejlépe, ale opět můžete vidět, jak já ta místa pro vás hledám, jak to srovnávám a mám takový pocit, že by to mohlo být někde tady. Někde tady v těchto místech. Jediný, nad čím já přemýšlím, nad čím pochybuju, tak je, jestli nejsem v této ulici úplně nízko, jestli to nebylo výš, snažil jsem se nějakým způsobem odhadnout, kde to mohlo být, ale ono je hodně zavadící to, jak filmaři vlastně natáčí vždycky ty záběry, to znamená, že si to dost přiblíží. Já ty možnosti tady na té kameře takové nemám, pokud bychom to zazumovali víc, tak si myslím, že právě z tohoto místa by se ten efekt toho, jak to bylo v tom filmu natočeno, dal docílit a domnívám se, že to místo by mohlo být právě tady. Je to sice relativně krátký záběr v tom filmu a jak jsem říkal, nejedná se o nějak extra důležitou scénu, ale myslím si, že za tu návštěvu to stálo a tady se toho tolik nezměnilo. Samozřejmě zase jsou vidět nějaké změny u té vegetace, ale ta ulice, takové ty hlavní rysy zůstávají stejné, takže myslím si, že za tu návštěvu to celkem stálo, ale že by se musel někdo cestovat přes půl republiky kvůli tomuto záběru, tak to jistě ne. Pojďme se přesunout na další lokace. Přátelé, jak můžete vidět, tak já sedím v autě a není to kvůli tomu, že bych nechtěl vystupovat nebo že bych byl nějak pohodlný, ale má to svoje důvody. Já jsem se přesunul na další místo a přesunul jsem se do Davids a v tom autě sedím záměrně, aby to mělo tu atmosféru, jaká byla ve filmu. A protože podíváme se na 1 hodinu 8 minutu a přibližně asi 30. vteřinu, pokud si to dobře pamatuju, a ten důvod je přesně tato ulice. Ten záběr totiž byl taky z auta a bylo to někde tady v těchto místech. Pokračujeme vlastně v té jízdě automobilem, kterou jsme viděli v té ulici u toho Pražského hradu, tak vlastně v tom filmu se pokračuje dál a hlavní protagonisté jedou tady a dole, zastavují, kde byl nějaký květinový stánek a vlastně Vlastimil Hrapes tam kupuje květiny. Tak to bylo tady, je to konkrétně v pražských Davidsích. Jakmile člověk dostane strach, je na nejlepší cestě prohrát.
Já se přesunu ještě blíž úplně na to místo, protože oni zastavili tady v té prohlubni, jak teďko projíždělo to auto, tam byl ten stánek s těmi květinami a je to konkrétně místo, kde se kříží ulice Starodejvická a Zavadilova. Blíž už to podle mě autem nejde, protože oni v tom filmu podle mě zaparkovali o kousíček přede mnou a tady na té pravé straně, tady si myslím, že byl někde ten stánek, kde kupoval Vlastimil Harapes ty květiny. No a stále vlastně a tady, můžeme se podívat i s tím filmem srovnat tady tu část té ulice. Vypadá to docela podobně, samozřejmě zrovna v této části filmu nebyl sníh, ale jinak si myslím, že ty záběry jsou hodně identické, hodně podobné. Já nebudu vystupovat z auta, protože vlastně v tom filmu taky z auta nikdo nevystupoval, tak ať to má tu správnou atmosféru, tak si to srovnáme s filmem takto. Přátelé, a my se v rámci té filmové tour tady po těch místech přesuneme dál. Tady, jak můžete vidět, někde vpravo stáli původně s tím autem a ta ulice vypadá pořád podobně. Přátelé, já jsem se přesunul na další filmovou lokalitu a z těch lokalit, které dneska společně navštívíme, tak je to ta významná, důležitá. Můžete vidět kolem mě, že jsou samé bytovky a možná už tušíte, na jaké místo jsem se vypravil. Je to přesně to místo, kde vlastně bydlel malý Vašek s maminkou. Tady na něj taky čekal táta před domem. Tady se pár těch scén natáčelo. Na to se podíváme za chviličku. Nacházím se v ulici Šumberova na pražském Veleslavíně a je to zase pouhých pár kilometrů od těch míst, které jsme navštívili předtím. Což je úplně super, pokud byste chtěli si udělat takovou prohlídku, takovou tour po těch místech, které jsme společně dneska viděli. Nestihnete to pěšky, doporučil bych určitě použít městskou hromadnou dopravu, ale minimálně na půl dne ten program tady najdete, zabavíte se a myslím si, že velká většina těch míst vlastně stála za to. No a pojďme se pověnovat teďko tomu místu, kde se teďko nacházím. Konkrétně je to Šumberova ulice 347/30 a když se otočím, tak ty záběry vám budou asi povědomé a jsem přímo tady před tím vchodem té bytovky, kde se několik těch záběrů natáčelo. Pojďme se nejdřív podívat kolem dokola, jak to tady vypadá. Já když se dívám tady na tu bytovku, tak krom výměny oken a výměny těch dveří, tak tady nějaké zásadní změny nevidím. A ta ulice jinak asi vypadá dost podobně jako z toho filmu. Myslím si, že je to přesně takové, jaké já jsem si to asi představoval. Ukážu vám to trošku podrobněji. Přátelé, tohle je celkově ta ulice. Tady jsou další bytovky a nás zajímá nejvíc tento vchod. Tato bytovka, podívejte se, je dost srovnatelná s tím místem, jak to vypadalo ve filmu. Já, jak jsem se zmiňoval už, tak si myslím, že nějaké velké změny tady zatím nejsou. Což je docela fajn, protože ta atmosféra z toho filmu se nám docela zachovala. Ještě vám ukážu, jak vypadá další nejbližší okolí. Takhle vypadá ulice tímto směrem a já jsem vlastně přicházel odsud. První záběr nás bude asi zajímat tento. Myslím si, že by to mohlo být někde přibližně z tohoto úhlu. Samozřejmě nám už do toho vstupují ty keře, ty vzrostlejší keře, které vlastně v tom filmu ještě tak vzrostlé nejsou. Takže pojďme to srovnat s filmem. Dál máme záběr přibližně nějak takto z toho boku ve filmu. Ale tady, jak můžete vidět, už si myslím, že by filmaři stejný záběr neudělali. Musel by to natáčet možná někde tady takhle u těch keřů a přibližně nějak takto by to mohlo vypadat teďko za současných okolností. Další záběr ve filmu je, jak vlastně přijíždějí tím automobilem. To mohlo být někde tady, protože je tam vidět kousek té bytovky a potom takové ty klepače, nebo jak bych to nazval, na ty koberce, ty už tady v současné době samozřejmě nejsou a vidím tady nějaký betonový takový pozůstatek, že se to mohlo za tím keřem vlastně nacházet předtím, takže to vypadá asi nějak takto, pokud to srovnáme za současné doby, za současných okolností.
Další pohled potom máme na tu bytovku z této strany, ale trošku nám tady překáží samozřejmě ten automobil, ale ten záběr je dost podobný, když to srovnáme s filmem. Zase takových změn se tady vlastně nestalo. Měla bys něco proti tomu, kdyby měl Vašek pejska? V rámci natáčení jsem měl teď možnost si tady pár minut promluvit s takovým starším párem, který pamatuje, kde se tady ten film natáčel, a jak mi řekli, tak se tady toho tolik nezměnilo. To místo je opravdu velice příjemné pro žití, že je tady veliký klid, což jim vyhovuje, a jediná změna, kterou tady oni pociťují, tak řekli to, že dřív v těch letech, kdy se ten film tady natáčel, tak tady neparkovala žádná auta, a pán říkal, že byl v podstatě kolikrát úplně sám, kdy tady autem parkoval, a jinak tady žádné automobily v té době nebyly. Tady ještě jedno malé srovnání s filmovým záběrem, který mohl být v té zimě natáčen nějak takto směrem k tomu vchodu do bytovky. Přátelé, tohle bylo poslední místo, poslední filmová lokace z filmu Jak vytrhnout velrybě stolečku. A to myslím tedy konkrétně ale jenom z Prahy, protože já bych se rád podíval třeba do toho Špindlerova mlýna nebo do Rokytnice. A to si myslím, že se tam v budoucnu jistě vrátíme a prozkoumáme to zase detailněji. A ty pražské lokace jsme, myslím, prozkoumali skoro všechny, nebo takové ty hlavní, které mě tedy ve filmu zaujaly. Pokud byste k tomu něco měli, napište mi dolů do komentáře. Nyní je čas tedy na hodnocení, jak ta filmová místa na mě působila. A můžete typovat, jaké hodnocení dám, ale já si myslím, že je docela zřejmé a i logické, že to hodnocení bude vysoké. A vždycky se snažím tedy dát jedno číslo, jedno konkrétní hodnocení, musím tedy zprůměrovat všechna místa, která jsem v tomto videu navštívil. Tentokrát to bude 4 z 5, což si myslím, že stojí rozhodně za návštěvu. A jsou to místa, která můžete navštívit v rámci jednoho odpoledne, pokud si uděláte příjemnou procházku po Praze. Doporučuji tedy přesun městskou hromadnou dopravou a je jenom na vás, jestli třeba navštívíte tu ulici u Pražského hradu nebo ne, ale minimálně ta základní škola, kde jsme tedy byli na začátku videa a tento konec, tak si myslím, že za tu návštěvu rozhodně stojí. Já jsem samozřejmě také velice rád, že se podařilo vystihnout takto zimní dobu, tuto zimní atmosféru, protože v tom filmu jsou některé zimní záběry z Prahy, což si myslím, že je v posledních letech čím dál vzácnější, a zároveň jste si i sami o to psali, ať počkám, až bude v Praze sníh, a zkusím natočit právě tento film v té zimní atmosféře. To se tedy povedlo, myslím, že ta místa za tu návštěvu rozhodně stála. Přátelé, pokud se vám video líbilo, tak budu rád za palec nahoru. Stejně tak mi napište komentář, jestli chcete něco doplnit, nebo se na něco zeptat, případně na něco upozornit. Jsem otevřen veškeré diskuzi. Zároveň vás ještě upozorním, pokud nesledujete ještě moje sociální sítě, ať se podíváte i tam. Je pravda, že jsem je trošku zanedbával, takže bych je měl zase více rozhýbat, kolikrát mi tam píšete zprávy, a já se k tomu dostanu za několik dnů, což se omlouvám, té práce je kolem toho docela dost. Tohle je už úplný závěr, přátelé, díky, že jste si udělali čas. Doufám, že vás to bavilo, budu se na vás těšit u dalších videí. Sledujte Filmového turistu, sledujte videa, která vychází pravidelně každou neděli, a nepravidelně se to snažím doplňovat vlogem. Tak to už je úplný závěr. Díky moc za vaši přízeň a budu se na vás těšit zase brzy tady na YouTube. Zatím ahoj.